Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím u našeho dalšího videa. Tentokrát ze hry jménem Train Simulator a dneska pojedeme pyšný vlak 1774 ze Starého Města do Brna, Starého Města Uherského Hradiště do Brna, akorát pojedeme jenom do Kyjova, ale v dnešním díle pojedeme jenom do Veselí nad Moravou a případně další díl pojedeme až z Veselí do Kyjova. No, každopádně, chtěl bych říct, že tento díl je zase bez AI dopravy. Mám už nachystanou jednu mapu, to pojedeme jenom do Ústí, pojedeme nákladem. Tak uvidíme, jak se nám to podaří. A máme tu vlastně 854 vložený vůz a 900, no prostě tady tento řidičák. Mám moc z nějakého důvodu zabugovaný, nevím proč, ale zkusíme a uvidíme. Tak, máme čas odjezdu. Dáme výzvu, máme zavřené dveře a jedeme. Jo. Od brzdích bych taky mohl. A nějak nám to blbne, takže... Počkáme, až se nám dofouká vzduch. A pomaličku budeme se rozjíždět. Mám to komplet zabugované. To bude ten problém. Tak jo. Já si musím podívat, co s tím je. Tak a můžeme jet. Tak, zapomněl jsem, že tam je ještě jeden směr. Takže za začátek už se nám podařil další fail. A pomaličku držíme ze Starého Města. Máme tu na horizontu na vestidle 60. Tak. Pomalu a jistě se rozjíždíme, pojedeme na AR. Takže pojedeme, necháme to takhle. Máme soupravu dlouhou 3 vagónky. Bylo to zabugované. Teďka už nám souprava funguje normálně z nějakého důvodu. Tam zůstal vagón. Nevím proč. Ale neřešíme. Tak. Odjíždíme ze Starého Města, máme tu 60. Tak se to snad pomaličku rozjede. Já doufám, že jo. Příští stanice Uherské Hradiště. A taky máme Vavis. Takže tentokrát jedeme i s Vavisem. A pomaličku se rozjedeme. Jinak Vavis ještě není veřejný, takže očekávám, že nebudete psát. Pošlete mi odkaz a to. Nepošlu, je to soukromé. Tak, my se rozjedeme. Tak pokud tady budeme mít 70. Tady už máme 70. A já už si tady nakliknu rovnou 70, protože než se to rozjede. Jak to vychází někdy tady k tomu sloupu, že už tam máme tu 70. Tak a my jedeme. Tak. Chtěl jsem zvolit tady tento spěšný vlak, protože na tomto tu jezdí normálně 854, vložák a řidičák. Jinak víceméně na Vlárské dráze pořád jezdí ty 854, ale už to nahrazují pomalu jistě 843. Jsou to příšerné stroje, ale co si budeme. Tak. Mám pocit, že do vjezdu do Uherského Hradiště je 40, takže máme ještě nějakých 3,5 kilometru. Samozřejmě mohl bych jet na ruku, ale dneska si odpočíneme a pojedeme takhle.
katrem jsem dlouho nejel. A jak můžete vidět, máme deštivé počasí, je to z dnešního dne, víceméně, jenom bohužel kvůli mimořádné události se začíná až v Kunovicích, až v Ostrovské Nové Vsi. Tak. A my už se blížíme pomaličku do Uherského Hradiště, tady máme nějaké ty 3 minutky na pobyt, takže já to dám do výkonu, já to schodím z výkonu a dojedeme si tam, ať tam nečekáme jak dlouho. Mám to podle jízdního řádu, takže my nikam nemusíme spěchat, necháme to tam doplačit, jelikož nemáme nějakou AI dopravu, tak nemusím pospíchat. Pak mám ještě připravený elefanta. Uvidíme, jak nám to půjde. Mám už připravené 2 mapy s AI dopravou. Dneska to je bez té AI dopravy, protože se mi to nechtělo a chtěl jsem něco vytvořit, co by vás mohlo bavit a zajímat. Každopádně dnešní díl bude tak na nějakých těch 20 minutek a tak máme tu těch 40 a my už se plavčíme 40. Tak dáme si tu 40 a můžeme dát do souhlasu. Tak, bude tu 50, je tu 50, ale pořád máme času dost, máme minutku do příjezdu. Máme minutku do příjezdu, ale říkám, necháme to tam dopločit tou 40 a uvidíme. Stejně máme za 3 minuty odjezd, takže my nikam nebudeme spěchat. Pak pojedeme do Kunovice zastávky, pak nás čeká Ostravská Nová Ves a Veselí nad Moravou, takže tento díl se víceméně pojedeme a nebudeme zastavovat. Tady nám svítí teda 40, dočeká i 40 a my fakt nebudeme nikam spěchat. Tak, jezdové návěstí nám ukazuje návěst, pojedeme těch 40, jak máme a příjezd máme právě teď, ale říkám, my nikam nebudeme spěchat. Tak. Tady už máme 50, ale nepojedeme. Uherské Hradiště. Tak. Přijdeme do Uherského Hradiště. Myslím, že mi tu chybí budova, nejsem si jistý, ale vypadá to, že ne. Tak. Já jsem s Katrem dlouho nebrzdil. A přesně nevím, kde se zastaví v Uherském Hradišti. Protože to si fakt nejsem jistý, ale myslím si, že to je... Aby se křížili, takže někde tady, aby se nám tam vlezla celá souprava, což se vleze. Máme tam všechno a můžeme otevřít vrata, tak se nám otevřeli takto. Zadní vagon nám nebude spolupracovat. Bude spolupracovat. Je to model od Dominika. S tím, jak to půjde, myslím, že asi to nepojede, uvidíme. Chtěl jsem jet jako s tím řidičákem vepředu, ale to si myslím, jestli to spolupracuje, tak jsem to dělal prostě takto. Že máme vepředu Katra. Čtverka jezdívala v Brně, teďka myslím, že ji poslali zpátky do Prahy, takže je to takové zábavné. Normálně by nám tady proč jsme přijížděl osobák, myslím, že Arriva, to si nejsem jistý. A my budeme za chvilku pokračovat dál. Tak máme minutku do odjezdu, počkáme a pojedeme pomaličku. Tak. Za chvilku budeme dělat výpravu a uvidíme, jak se podaří.
máme krásný deštivý den, takže už můžeme pomaličku. Ať vlak vedoucí nečeká venku dlouho. Tak. Já nevím, jaké to mám zatlačit. Tak. Dveře se nám zavírají. Tak to nezavřu, musím se. Já si pokazil asi dveře. Nepokazil. Tak. Už nám to... Měli bychom už mít odjezd, ale... Dveře se nám nechcou zavřít. Asi jsem to pokazil, no zkusíme se rozjet a uvidíme, co se stane. A už se to zavírá. A dveře se nám asi pokazily. Tak, rozjedeme to. A už si to vlastním životem dveře, všechny máme zavřené, zkontrolujeme ještě rychle. Máme. Tak. Já osobně 854 moc nemusím, je to strašně hlasité. A sám to nemám rád. Tak budeme tu mít 70. A jak můžete vidět, budeme mít volno právě pro mě celou trasu. Tak, přeřadí se nám to, já už si tady dám rovnou 70. No, taky než se to rozjede, to chvilku potrvá. A v posledních dnech se na Vlárské dráze objevuje 854, vůz a 854, takže pokud někdo je tady historicky znalý, tak ví, že je to souprava, jezdilo to na Vindobóně, takže bychom teoreticky někdy mohli udělat nějaký historický díl, kde pojede 854 na Vindobóně. Samozřejmě to bych musel mít ty vagóny, zkusím pohledat, jaké tam jezdí a jedeme. Kunovice zastávka. No, to ještě 2 kilometry. Jo. Nebyl jsem si jistý. Nebyl jsem si jistý, jak to funguje. Je. Tak, rozjedeme to. Čemu tam těch 100% je. Když ne, tak máme to kilometrík. Tady máme triangle, tady tento triangle myslím, že jede na Uherský Brod a dál. Kdybychom jeli rovně, tak tam se to ještě rozpojuje na Vojkovice. Pokud se nemýlím. Tady je dokonce 100, ale ta 100 to je jenom krátce, ale můžeme to rozjet na tu 100. Jistě, tak budeme za nějaký kilometr zastavovat. Tak. Nějak se nechce mu jet. Já nevím, jaké tu je stoupání, ale 1,4 promile, ale že by se tomu stroji nějak chtělo jet, to se říct nedá. Možná máme někde zabržděno. Možná to způsobují dveře, kdo ví. Možná to uvaříme. Necháme to teďka chvilku tak. Asi to, že nechtěla přeřadit, já jsem si tam jenom dal první stupeň, ale tak začneme brzdit, je. Rychlo brzdu se nechtěl. Tak. Z Kunovic máme hnedka odjezd. Dobře, mám další fail. Já vím. No,
otevřeme dveře. A hnedka odejdeme v zápětí, máme tu pobít nějaký 30 sekund, ani nezdružujeme, nebudeme to posouvat. A dejme tomu, že jsme dojeli tam, kde jsme měli. Tak, dveře se nám za chvilku budou zavírat. Nám se uvolní brzda, dáme souhlas a můžeme jet. A tentokrát už to snad pojede normálně. Tak já si to jenom zkontroluju a tak uvidíme. Uvidíme, jak nám to pojede. Tak, příští stanice máme ten Uherský Ostroh. A pak je Veselí nad Moravou. Je, špatná rozdíl. Tak teďka by to mělo přiřadit při 30, snad. Jo. Přiřazuje to podobně jak Regína, takže... A tam je ten dom, takže... No jdeme prostě. Nebudeme se zabývat těma technickými vlastnostma. Tak ale nějak to jede, dáme tam 100%. K čemu to tomu je? Zbytečně nezdržujeme, než se to rozjede. To bude taky věčnost. Teďka by to mělo přihodit. Kvalt na 3. stupeň. Ale nechce se tomu. Je. No tak na 70 to no. Tak. Mimo Uherský Ostroh máme nějakých 6 kilometrů. A jdeme. Třeba osobákem tady nemám absolutně rád na té vláře, protože tady doslova zastavíme co 2-3 minuty. Nejdelší úsek, která má 41.01 jako osobák. Ta zastavuje vlastně, když odjíždí ráno z Brna z hlavního, zastavuje až v Křenovice horní nádraží. Nebo dolní, teďka si, ne horní, ne dolní. Jedno z toho, teďka si nejsem jistý, jak je tam nádraží přesně. Tak. Já si kontroluju rychlost. A tady je vlastně ten Dominikův interiér. Tady projíždíme lázně. Toto lázně. Jo, jsou to lázně. Tak stílám tu 40. Předvěd na 40, takže to necháme plahočit. Když tak si trochu přibrzdíme. A už se blížíme k tomu návesilu, tak začneme trochu razantněji brzdit. Tak máme tu 40, čeká i 40. Dáme to tak. A dáme to do souhlasu. Tak, tady se většinou skřižuje s Arrivou, pokud se nepletu. Pokud se nepletu, tak se tu skřižuje s Arrivou. A... snad nepojedeme do odbočky, teďka se nejsem jistý, ale vypadá to, že bychom měli jet rovně, ale já to... Tak, jdeme do odbočky. A my budeme zastavovat, normálně se zastavuje na druhém nástupišti, ale z nějakého důvodu jsem to dal tady. Tak my to tady popotáhneme do zádějí. Tak, a jsme tu pomaličku, já jsem to zase přepískl, a tak to bude stačit. Zadní dveře se nám otevřou. Už se divím. My tu máme odjezd 51. My jsme jeli na
My jsme byli na špatné nástupiště. Další fail dneska. Já jsem si spletl totiž... No, to je jedno. To je Ostrovská Nová Ves. No, radši jedeme pryč. A budeme dělat, že se to nestalo. I těm nejlepším, jak se říká lidově, ale já ten nejlepší nejsem, takže u mě se to asi bude stávat častěji, protože jsem zapomněl, že spěšný vlak nezastavuje v Ostrovské Nové Vsi. Tak. Ale nechápu, proč to hodilo takhle, že je to možná kratší, ale je to Railworks. Všichni víme, jak fungují Railworksy. No, budeme dělat, že se to nestalo. Nechápu, proč mě to hodilo tady hlavně. Ale zase na druhou stranu nebudeme mít tam takový dlouhý pobyt. Takže i něco zlé se hodí ke všemu. Tak tady pak bude zase 100. Dívkama, takže někde u toho sloupu, u tady toho kilometříku, nebo no, u toho kilometrivníku budu dávat 100. Že ono to aj vyjde. Takže my můžeme zase zrychlat na 100. Máme tu pískáček. A jednou si houpnem. A ještě jednou pro jistotu. Kdyby náhodou. Mám pocit, že tu za chvilku bude pomalejší rychlost, ale moc si tu trať extra nepamatuju, protože na této části mám docela málo naježděno. Tak uvidíme. Tak. Budeme tu mít 70, takže tady máme předvěz na 70. A to zkusím přes tu automatiku, co to udělá. Jestli to bude nějak agresivní nebo ne, ale když tak to budeme dobržívat na ruku. A je to takové agresivnější, ale už tam skoro budeme v Uherském Ostrohu. No, je to takové agresivnější, ale co se dá dělat? Tak a my se pomaličku řítíme do cíle rovinky, protože bude to pro nás už předposlední stanice, co bude. Tady je zase 100, snad mě to hodí rovně, což by mohlo, ale my už jsme stejně tady, takže začneme přibrzďovat, na to dobrzdíme. No, tak si projdou, no, ale tak lidi jsou tady hlavně. Je zastavíme pro lidi, jinak by se normálně mělo dostat někde tam vzadu, u té budovy, aby tam aspoň byl to. A každopádně lidi stojí vepředu. No, je to jejich boj, oni si dojdou. Tak, normálně se stojí tady vlastně u nádražní budovy. Tady už vlastně ani výpravčí není, pokud se nepletu. A stojí se vlastně
se naproti sobě. Tak. Odjezd máme v 51, máme za 20 sekund, no už nějakých 10 sekund odjezd. Tak. Máme zavřeno a můžeme jet. Máme tu traťovou rychlost 100, tak to zase rozjedeme co nejrychleji. A odjíždíme. Nechápu, jak toto mohlo jezdit, on se to jezdí strašně pomalu, je to mrtvé, ale možná už je to tím stářím toho samotného vozu. Jedna z nejstarších, jako myslím, že toho Caterhatu 854 jedna z nejstarších vozů. Tak uvidíme. Příští stanice Veselí nad Moravou. Tak to jsem nechtěl, chtěl jsem to vypnout. Já jsem se ujišťoval, že to je stále traťová rychlost 100. Tak. Že by se tomu nějak chtělo. Že by se tomu nějak chtělo. Tak se tomu nechce. Jinak, abych se nepletl, jo? Tak měl jsem pravdu, ten spěšný vlak zase v Ostrovské Nové Vsi. Ale já jsem si to nedal do jízdního řádu. Takže tak. Veselí nad Moravou. Aha. Příští stanice Břenec. Ještě jednou si to opravíme. Protože písmenko N to posouvá. Stanice Veselí nad Moravou. Už zas. Tak Veselí máme nějaké 2 kilometry, takže za chvilinku to tam budeme. Budeme zase na prvním nástupišti. Bohužel ve Veselí už myslím, že ani nefungují pokladny. Takže je to smutná realita. Máme tu očekávají 40 na předvěstí. Ale to máme ještě chvilku čas, ale někde tady za oblokem. No a už to dám teďka do výkonu, ať si to tam nějak doplahočí. Tady už máme na to návěsil, takže tady si to dáme hodit. Snad nám to vyjde. No, nevyjde. 40, tam máme tam výstrahu. Bylo by fajn, než přijedu tady k těm vexlům. A už, no. Je to krásná práce, máme 40, po mě nic nekřičí. A můžeme dál. Veselí nad Moravou. Tak. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám tady tento další díl v pořadí, už myslím, že 4. díl, líbil. A v dalším díle snad budeme pokračovat až do Kyjova. Uvidíme, jestli tam dám nějaký jiný díl. Tak, my tady začneme přibrzďovat a zastavíme si někde tady na konci budovy. Před výpravčím, no tak dobře, tak si zastavíme před výpravčím, výpravčí si dojde. Skoro celý vlak máme pod střechou. Tak. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo. V dnešním díle jsme odjeli ze Starého Města do Uherského Hradiště.
do Veselí nad Moravou. Tak vyfotíme si fotku. A můžeme to skvěle ukončit. Mějte se krásně a zase někdy.